dobu, no. Neumělec, bude to takhle dobře, pane umělec. Ještě víc. Víc zabalit. Je to dítí. To je dítí fakt, jo? Jo. To by si fakt. Dělej bojně ruce, vole. Ale, dělej bojně ruce. Ne, to ještě nechci teď už to stáno. Já neslyším. Kdybys mi to radši nalil ten herber. Já tě neslyším. Víš, já blbě slyším. A než mi to dojde. Kartu ještě víš.